Spojenci se brzy stali nepřáteli. Evropa byla rozdělena. Od Štětína na Baltu až po Terst na Jadranu se napříč evropským kontinentem spustila železná opona. Pojď se mnou, milá, pojď se mnou, milá, přes tu dolinu, uslyšíš o mě, smutnou novinu, na té dolině, loučka zelená, loučka tady zelená, tady jsme tedy i stáli, nechoď tam, Janko, zabijí tě tam, zabijí tě tam. Kdykoliv má děda čas, vezme Jirku a Michalu na procházku po Praze. Vypravuje jim přitom o věcech, které se staly dávno předtím, než se narodili. Každý rok v únoru se však děda vrací na stejná místa. Projde staroměstským náměstím, nahlédne do výkladů Domu sovětské vědy a kultury. A pak vejde do muzea Klementa Gottwalda. Znovu si tu připomíná, co se stalo tenkrát, pojď když se mnou, byl ještě mladý. Pojď se mnou, milá! V únoru roku 1948. Tentokrát vzal sebou do muzea i Jirku a Michalu. Ale to jsou přece hroby sovětských vojáků. Je na nich hvězda. Asi jsme měli jít někam jinam. Kde pak, děti? Právě takhle to všechno začalo. Květnu 1945. Vždyť se nám slíbil, že nám řekneš, jak to bylo v únoru 1948. No. Právě proto jsem vás zavedl sem. Každé povídání musí mít nějaký začátek a to naše povídání začíná tady, v roce 1945. Děda vyprávěl a malá Michal s Jirkou samozřejmě věřili. Možná svému vyprávění věřil i sám děda, zpracováván po celá desetiletí masivní promyšlenou propagandou, stejně jako celý národ. Jiní dědové vyprávěli svým vnoučatům jiné příběhy, když měli to štěstí a vnoučat se vůbec dožili. Jejich příběhy nebyly tak veselé a jednoduché, roztančené a budovatelské, ale všechny měly jedno společné. Víru v lepší budoucnost. Ovšem cesty k ní se nepředstavitelně lišily. Chceme tuto krizi řešit ústavně, demokraticky a parlamentárně na základě široké národní fronty, představující všechny vrstvy pracujících ve městech i na venkově. Já jsem s únorem a s jeho provedením nesouhlasila. Paní obžalovaná, to by znamenalo ovšem rozmělnění Československa v nějakom útvaru, který by vyhovoval nie Československu, ale cudzině, ano? To bychom byli, pane prokurátore, nepřipustili, kdybychom my do toho... Paní obžalovaná, ukážte mi tě síly, které za vámi vůbec stály za prvé, a ukážte mi tě síly, které kdybyste kolaborovali s Američany, zadržali americké roky, aby se mě postali Jakša a SS. My se chodíme od ruských bolševiků do Moskvy učit, jak vám zakroutit krk. A vy víte, že ruští bolševici jsou v tom mistry.
Z první parlamentní zvučení Čekala proneseme 21.25.1929. Potřebujeme už jinak na věci jíst, zachovávajíc základní program strany Národného frontu u nás v pojanuárové politike, očišťovat se o negativních zjavů, uzatvárat priestor pre opozičné alebo rozvratné síly. Dnes odpoledne zemřel v Bratislavě ve věku 78 let Gustáv Husák, bývalý generální tajemník VKSČ a později i prezident republiky. Své politické působení ukončil 10. prosince 1989, kdy abdikoval na funkci hlavy státu. Co jinak, přátelé, dobrý? Představte si, co jsem dostal k Ježíšku. Představte si, co jsem dostal k Ježíšku. Čistokrevný Doberman, poslal mi ho Neckermann. Po český whisky krouděj se mi pisky. Z německá voce, kdy originální je, kdy digitální kšandy, od veksláka standy a sleněný nudle. Chtěli byste tůdle, co je moc, to je moc. Banány ze zel ovoc, i pro dcerku na dílku, žínečky na prdílku, sámošte se neleknu, lahvičku. Sektu seknu, na klozetu jako pán, dostal se mi harmasán, milovníci hororů, nashledanou v prioru, poukaz na BMW, zaslali mi z ONV na ambasádě u Turku, jedcem s nojemskou v okurku, domů přišel jsem s brekem, dostal se mi pendrekem, na byťáku slib o tetky, byt ke konci pětiletky. Nálady se střídají, milice nehlídají, korouvičky na střeše vystřídali jak keše. I Ježíška to je rána, prožili jsme bez Štěpána, nebavil se s ulicí, dneska sedí v trestnici, nezvládnul to nakonec, ani sám pan Adamec. Dál se točí Verpánek, nebyl dlouho Urbánek, dostal se mi dvě saka od Vasila Byľaka. Kde kdo má dnes kolejku, s Bohem pane Fojtíku, běh rudýho práva, poběží je kráva. Kdo pak to v kostele sedí, komunisti u zpovědi? Na ústředním výboru stichl cink od příborů, kdeže zlatý časy jsou, ani kafe nenesou, kapky potu na bradě, Havel už je na hradě, není pití, nejsou děvky, zbyly jen členský příspěvky. Gusta se prej těsně na mých a odlít s husama na jich. Zbytek může na Kubu, ale bacha na hubu. V nejhorším je na stole vodištěná pistole. To koukáte, co jsem dostal k Ježíšku. My jsme někdy moc nevandrovali do politiky, ale když je ta předvolební kampaň, si říkáme, že každá rána pod pás je dobrá. Ten Husák mi ale hnul žlučí. No, tak to gratuluju. Prášky si doufám už vzal? Dnes už vidíme zcela jasně, že to bylo úspěšné budování totality v klamavém rámu demokracie. Není hodné mít svůj vlastní názor, co s tím potíže.
dveře a moci jen zpupná pěs, až posléz žalnou rozlehlo se nocí, buď práci. Schvalování zákona 198/93 sbírky o protiprávnosti komunistického režimu a o odporu proti němu 9. července 1993. Vážený pane předsedající, vážené dámy a pánové, na začátku svého závěrečného slova... Paragraf 2, článek 2. Komunistická strana byla organizací zločinnou a zavržení hodnou. Konstatuji, že jsme tímto poměrem schválili zákon o protiprávnosti komunistického režimu a odporu proti němu podle sněmovního tisku 376. Ráda pokračuje. Doktore, řekni něco, no? Já nejsem psycholog, Honzo. To nebuď tak zatraceně korektní, sakra. Co ty si o ně myslíš? Pozoruj ho. To je zkušený kamuflážník. Chcete-li žít v budoucnosti, stvořené z módních vln, kdy bude zakázáno kouřit, ale drogy budou tolerovány, kdy bude manželství institutem na vyhnutí a na radnice budou chodit jen páry k registraci. Jo, klaunů těch je málo, ale šašku těch je